Na ostrově Islandu stála obří sopka. Vybuchovala často, když byl noční klid o Velikonocích. Lidi se rozhodli sopku ponechat v zkáze bílých obrů útočících na knihy v knihovně. Ivan Košťomlatov seděl na lavičce, když obře hladili knihy a krmili lávového sopkokrále. Šli za vrcholky sopek, ale Ivan jim nechtěl dát ty sopky. A sežral svačinu, obloženou housku, mapu a zabil tím situaci. Ivan chtěl zabít spíš obry, ale sopkokrál je důležitější než obři. Vytasil svůj nožík a spadly obrům ruce a zahynuli. Teď je třeba sopku zdemolovat ledovým paprskometem, řekl Ivan. Ivan to dobře udělal. Náhle všichni spokojeností oplývající lidé zasypali Ivana penězmi a tak byl bohatý a šťastný.